to už hraju, ne? To asi přeskočíme. Tak to přeskoč. Co to hrajem za hru vlastně? Je to GTA 5, ale už se tam děje víc věcí, než jenom loupí. Tak, ale já jsem co? Teď seš Miroslav Táborský a musíš nastoupit do tamhle toho auta. Dobře. Tak jo, a tam máš v rohu GPSku, tak jeď podle ní. Tamhle podle rohu. Aha, takže asi doprava, víš? Že opatrně vidíš, hele, vidíš a jedu, vidíš? Dodržím předpisy. No tak jej trošičku, bum. Pořádně na to šlápni. Mně se si špatně jezdí nějak. Pozor! No, tak se omlouvám, hoši, no tak. Ale prosím tebe, tam byly pásy určitě, hele, tajdem. A když si cizí jako jablíčko tamhle třeba? Tak to nejde, ale... Proč ne? Já si cizí jablíčko. Aha. On teď telefonuje. No tak dá se jíst jablíčko, i když se telefonuje. A já jsem Černoch teda. Nějaký zbraně. Jo? Hele, ale jde se napít víno. Takhle, s Černochama mám pár věcí společnou, barva pleti to není. Když zmáčeš tady to, tak můžeš zapnout televizi. Ukáž. A zapínám to. Kurva, něco se stalo. Hele, už to hraje. Tak jdeme vyřešit nějaký případ, pojď. Tady jsou policajti skorumpovaní. Fakt jo. Takže jako normální, že bylo tohle. Do auta se nastupuje trojuhelníčkem, tady nahoře. To je co, tohle. No. A plyn je tady. Plyn? Tohle to? To dole. No tak jedu někam. Hele, trošku jsem to vzal. Ježiš, no tak jsem si naboural barák, bože, no nic se. A čím? Ona se kamera sama přizpůsobí. To je dobře. Ne, no přišlo mi to málo nabouraný. Mám to nějaký špatný řízení, člověče. Pořádně na to šlát. No ty jsi výborný, já jsem rád, že jedu takhle. Jak se tady vylezá? Zase tím trojuhelníkem. Nejde to? To je čtvereček. To nejde otevřít, tenhle barák. Bohužel. Protože... Já jsem udělám díru. Otevř se. Haló. Tady je hodný gangster. Ale tak ukradni nějaký auto pěkný. Ukradni auto, říkáš, dobře. To snad nebude problém. No? Kurva, on mě trošičku trefil. Už podvedou policajti. Je tam nějaká paní. Aha. Mrtvá paní. Není, když se trošičku hýbe. Má tam nohy pode mnou, co mám teďka dělat? Zase šlápni na plyn. Teď má nohy, teď jí přijdu nohy. Ono vše stejně mrtvá. No to ne, to musíme vyřešit. Který čudlík je na první pomoc? Emergency. Jo, to bude ono, no? Servisy. Jo. To bude ono. Tak na to a křížek. Ten idiot mě porazil. A už teď tě zatknou. Utíkej. Ne, naopak, já vypadám, že mě taky porazil někdo. Když se zatkne špatný člověk a jde do vězení, tak je to dobrá hra. Ty se tam nějak těšíš do toho bordelu, kamaráde? Jsi tam úplně naběh, jak blázen. Kolik tam máš děvčat? Nějaký vysokoškolačky? Všechny říkají, že jsou vysokoškoláčky. Já jí něco hodím, hele, šup. A čtverečkem házíš víc. Jo, a koso čtverečkem. Hele, a teď soukromá... Tak tam se nepodívá. Co teď mám udělat? Půjdeš na paní. A co teďka se má dělat? Můžeš se jí dotýkat, ale já nevím, jak přímě řečeno, takže... Tak to zkusíme, něco zmáčkni, jo. Hele, třeba tohle. Jo. Ale ještě tady byste ještě dali nějaké věci, co by se tam jako dali dělat. Si dáme nějaký panáčka, co? Tak jo, tak jdem k baru. Paní vedoucí, dal bych si jednu citronádu s granolínou. Slušný. Ještě jednou, ještě jeden. Tak zmáčkni ještě tady jednou tohle. Ještě mi jde jedno. Teď jsem se usmál, viděl? Lepší se mi nálada vždycky. S každým drinkem se mi to lepší, hele, vidíš? A víš ty co? Ještě si dám jeden, když už jsem tady. Ale už to není vidět. No a co? Teď proto pijem, ne, pane bože, ty kluku. Ale to. Jak se čůrá? Nevím, ale myslím, že zvracet se dá. Na to přijdem. A takhle, aspoň budu dělat, že jako čůrám. Hele, vidíš to? No a už jakože jsem se jako vyčural, uhním balvané. No, nějak mi to nejde. Tak ho obejdi. Ne, já jdu tudy. Opilec má svůj prostě svět. No, nejde to. No, už jo. Že jo, už jsem dobrý. Jaký ty máš zkušenosti s bordelama, řekni. Co už tam všechno dělal? Jako s virtuálníma? Ne, normálně. Jak ti to přijde? Jestli pak už někdy byl ve vykřičeném domě. A pravdu, já to poznám. Byl, ale dal jsem si tam jenom pivo. Já ti dám pivo. ty parchante. Za 70 Kč. No, takže jo. No nic, hodnocení, myslím, že se to povedlo, no akorát, že v tom Borďásku prostě jsou prostě větší možnosti, že ano. To si jo. Na vyžití, že knihovna tam třeba úplně chybí.